Ahoj, já vás vítám u nového videa ze hry Euro Truck Simulator 2. Dneska tak tady máme Volvo s drone návěsem na Sardinii. Vám ukážu tady mapu hezky, tady ke Sardinie. Pojedeme z města Kaliningrad, nebo z kraje, do Olbí. Takže 314 km, tady jsou lehké serpentíny, normálně nás to vedlo tady vlevo. Ale já jsem to chtěl tady vpravo po těch serpentínách, protože jsem tady ještě nikdy nejel. Můžeme se podívat, co povezeme. Je to 315 km. A poškození žádné. Tady vezmeme počítačové procesory, 3 tuny. Takže to ještě není taková váha, si myslím. Teď jsme se nastartovali. Rozsvítíme si. Odbrzdíme si. Jinak hraju na Trackmaster T150. 6-stupňovou řadící páku mám, takže si řadím sám. A můžeme vyjet teda směr dobrodružství na Sardinii. Připrzdíme, ať se nám otevře brána, tady to bylo velice těsné. Nikde nic, takže můžeme pokračovat dále. Tak, tady už bude hlavní cesta. Takže tady už někdo pojede. Podíváme se do levíčka, tam nic nejede. Ani vpravo jede, ale tam teďka přes... Vlevo to v pohodě, vpravo tam nic nevidím. Teďka tam jede přes ten, no tam něco vidím a v pohodě už by to měl být problém. Neměl být problém, tak. Paráda. Tady auta stojí vedle silnice, ale to nevadí. Připěchni 40. Není nikam spěchat. Takže počítačové procesory. Tak se pěkně tam spěchně nakládali. Takže pokračujeme dále. Dobrodružství. Eurotrack máme Volvo, krone, návěs. Je takový minimalistický. To Volvo není vůbec upraveno moc. Jinak máme 750 koní a 6-stupňový manuál. 70 na pohodičku. Blížíme se ke kruhovému objezdu. Nic nejde zleva, takže můžeme pokračovat. Jak jsme druhým výjezdem, vyjedeme, takže to je tady tento. Podřadíme si. A můžeme pokračovat dále. Cesty nejsou vůbec plné, je tady půl páté odpoledne, takže to ještě lidi by se správně měli vracet z domů, ale to je z práce domů, ale tady to v Eurotracku takhle funguje. Přibrzdíme si tady, zase nic nenajede, nic tam nebrání v tom najet na kruhový objezd. Tady pěkně doprava. Na pohodičku. Pěkně 70. Přeřadíme, není kam spěchat. Tak abych vám tady ukázal můj trak. Tady odbočuje, takže ještě jsem si toho všiml. Sice pozdě, ale přece jenom takže krone návěs. Takže tak to vypadá můj krone návěs. Tím šedým Volvo tahačem. Pokračujeme dále. Za chvilku tak už to nebude čtyřproudová silnice, ale jenom dva pruhy. Jeden, ve které pojede baby, a druhý v protisměru. Takže to bude ještě v těch serpentínách mnohem více zajímavé, si myslím. Takže pojede tady nějaká kolona lehká a semafory. Tak já tady za parku asi jít doprava, mi to nevadí. Teďka tady za kamion, takže bez problému. Tak už blikla asi zelená si určitě. Jinak natáčím videa teďka z Eurotracku aktuálně, na což se díváte. Ale natáčím i z Beamingu. Takže tam jezdím, ale trochu není to jako většina lidí, že by ničil auta, ale já tak jezdím po skalních římsách starým autem. Určitě jste na mém kanále mohli také vidět. A jinak tak můžu i natočit SnowRunner, což jsou zase bahnitá hra, respektive auta v bahně. Takže to je taky velice zajímavé, si myslím, že každý mu ten styl nevyhovuje, ale mě jo, takže není problém to taky natočit. Spinters, ale SnowRunner tak je teďka nejnovější.
tady z takovéhle sekce hraní, bahnitý her. A jinak Eurotruck, pohodička, my předjíždíme nikoho, respektive podjíždíme, což ale je zajímavé, no. Když se drží tady vlevo, si nechce odbočovat na Olbiu, což mi ale budeme, takže my se odpojíme, zpomalíme hezky. Kolik 400, sice trochu rychleji, ale odřadíme si ze 6 na 4, lehce to přeskočíme. Pokračujeme tady do kopečka. Nic tam nehrozí na rozdíl toho Beamingu. Takže na ten se určitě podíváte. Podívejte, jestli chcete mít nějaké výzvy. Dostali jsme pokutili jsme rychleji, takže oprávněně. Nevím, co je pravda. To nebyla žádná 40, před náma tady nějaký transit, takže to už si zpomalíme, aby to bylo fér, abych ho nemusel předjíždět. To by nebylo úplně ono. Každopádně tady 70 už. Takže můžeme hnedka zrychlit. Takže jsme vytočili motor. Skoro až do červených čísel. To by asi nebylo úplně optimální v realitě. Ale tady to až tak nevadí. Ale je to na vás, jak řadíte. Jsme na hlavní cestě. Taky opuštěný domek. Nevím, jestli nechtěl bych tam asi bydlet, i když až tak opuštěný není, tady jsou taky, takže. Tady jsou spíš takové stavení. Ty odbočuje doleva? Ne. Zpomaluje na 50 obec. I když jako obec to tady moc nevypadá. Pár domů. Když tady zase bydlet, to je takové příjemné, tady takové hezké. Sice je to u cesty. To tady celkem jezdí, ale tady musí být podle mě hezké, no. Pokud to máte ještě blízko po moři. Jsem na Korsice byl, je to před 3 rokama, ale samozřejmě hra je trochu jiná než realita. Ale i ve hře to opravdu je velice hezké. Je to DLCčko, no tady Sardinii, Korsiku, tady ty dva ostrovy. Tak dostanete, pokud máte DLC Itálie. Já mám všechny DLCčka, takže pokud byste chtěli se vydat někam jinam, třeba teďka vyšlo naposled jako nejnovější Bulharsko, Rumunsko a ne Irsko, ale Turecko. Takže pokud to byste chtěli vidět, tak samozřejmě napište, nebo Rusko, není problém, kamkoliv se můžeme podívat. Tady tak už začínají ty serpenty, je tady krásná cesta. Je vidět, že udělali asi nedávno. Takže opravdu hezká. Jdu tady poprvé, takže i pro mě to tady poprvé. Tady vidět, takže doprava jsme na hlavní, ale zatáčíme směrem doprava. Opravdu velice ostré zatáčky. Takže tady nějaká rozbitá budova. Budova se vám ještě neukázal moc strach, protože tam odbočoval. Tak snad teďka za náma dva. Jedno auto, takový transit. Když se budeme zrychlovat, už vyjíždíme. Nějaké procenta stoupání, nevšiml jsem si kolik. Asi 12, ale tě bych neřekl nějakou hlubost, i když jsem asi řekl teďka těm 12. Ale stoupák to je. Přesto jel dojíždíme, protože je tam kamion před námi. A ten to samozřejmě brzdí nejvíc. No ale to už je. Tady musí být pořádné převýšení. To opravdu jo. Do takového kopce, tak ten kamion opravdu musí mít spotřebu na 100 km opravdu velkou. Štěstí máme plnou nádrž a najedeme tolik kilometrů, aby jsme museli někde tankovat. Takže to není problém. Udřadíme na dvojku, ať nám to tady pěkně táhne do kopce. Když není kam spěchat. Plná čára. Už ještě před námi. Kdyby nebyla plná, tak možná bych předjel, ale zase tady člověk do těch zatáček nevidí, když před náma zatím tady žádné auto nejelo. No proti nám. Ale jinak je to velice zajímavé tady. Serpentín, to jsou pořádné. Tady je to někde vytesané, určitě ta silnice také vytesána tady do hory, ale když se podíváme, tak jak to tesali. To opravdu muselo být velice náročné. Už proti nám konečně projelo nějaké auto.
To je spíš taková vyhlídková trasa, nebo určitě vyhlídková trasa. Ale i s kamionem se semka vydal. Možná si budeme muset od ní nadjíždět. No, zajímavé. Tak, tady doprava odbočují, ale my jedeme rovně. Se nám trochu uvolnila cesta, nebo otevřela. Před náma tady nikdo není. I otevřela, protože vidíme krásně tady před námi. Co nás čeká, nebo čeká úplně cestu, vyloženě nevidíme, ale vidíme tady ten kanion, na kterém okraji jedeme, po kterém okraji jedeme. Takže je to zajímavé, tak opatrně, když tady k 90, i když je tady 70, ale nikoho neohrožujeme. Tak se přibrzdím, tady sanitka, takže no, pěkně to tam vyklopil. Takže i když by mě zajímalo do kopce, jak to mohlo vyklopit, ale mohlo z kopce stejně jako my. Opatrně ostrá doleva. Takže tam si dáme jedničku. No, na jedničku. Pokračovala tam cesta rovně, tam bylo ukázáno, ale byly tam záterasy. Krásně po mostečku. Pokračujeme dále. To už je kamenitý most. Postaven z kamene. Tady ta cesta už je takový ten asfalt pořád ještě dobrý, ale třeba na té Ukrajině, na Rumunsku nebo v Bulharsku, tak tam na těch vesnicích to není úplně ono. Tam to opravdu, ten asfalt je hodně rozbitý. Tak, pojedeme asi doprava, nebo rovně doprava. Takže obočíme, pokračujeme. Dále, 50, nesmí se předjíždět, nevadí. Tak doprava, stopka, proč ne? Tak, něco jede, tam nic, odbočuje. Je doprava Olbia, takže tam vysměřujeme. Takže, není problém. Tady by se, člověk by nemusel mít ani tu navigaci. A tak by tam snad i trefil, pokud by trochu věděl, přes jaké města jet. I když tady žádné města, jak jsme se dívali, tak žádné nejsou tady. Ty jsou teda takovéhle vesnice. I když tady to by asi město, které ale na mapě není naznačeno, nemá to žádný název. V Eurotracku tak jsou mapy 1:20. Takže samozřejmě je to tady hodně zmenšené. Kdyby to bylo jak kdyby tady každé město museli pojmenovat, tak tam se opravdu objevovaly sama města. Nějaká odpočívá na autobusu vpravo. Tak, dohádíme tady kamion. Za 200 metrů můžeme natankovat, nebo odpočinout si, ale ani jedno nepotřebujeme. 50, tak trochu jsem tady rozjel. Zase zpomalíme. Je tady 50, jak jsem říkal, tady domek hnedka u benzínky, takže můžou si skočit když tak do obchodu. Ale takové ty nějaké zmrzliny teďka v horku. I když teďka pořád pršelo venku v realitě, myslím. Takže to nebylo úplně horno, člověk nemohl chodit ven. Valná čára zpomaluje velice. A tady je. Tady je 30. Práce na stavbě. Vydáme se tam, vydáme. Pojďme takhle, ale auto se dá mít, takže když před náma, já bych počkal, ale když před náma kamion to tam proráží tu cestu, tak se za ním vydáme. Takže uvidíme. 50 pořád. Tady nevím, už je tam 70 už tady je. Kamion před náma už taky zrychluje. U toho kopce se dívím, že mu tu jedem. Kdo ví, co veze. A tady nějaký bourák. To vypadá, no, pořád se tam převrhl. Zajímavé. Zajímavé vlevo, výhled. Trochu se nám stmívá, už je 8 hodin. Před náma pomaličku bude zapadat slunce. Tady, jo, krásný tunel. To nevím kam vede, no, podle papí nikam. Tady taky krásné, mně se líbí ty odbočky, co zdaleka vypadají, že nikam nevedou, ale přitom ano.
opravdu nádhera. Vyjíždíme do nějakého městečka. Spíš vesnice to vypadá, uvidíme. No, zatím nic nevidíme, žádné budovy. Tady se tady to pojede vrchem. Musím jít na vrchu. Tady taky krásné výhlídky, tady panoramata. Takže nádhera. Čistič, zametač tam jel určitě. Se nám stvívá. Mají tady osvětlení dokonce. Takže to je asi dobře. Asi ano. Tak konečně zase z 50. Na 50, dobře. Proč ne? Doleva, tak snad kamion pojede taky doleva, dobře. Tak jo, no, proč to? Ty ceny doleva, takže můžou jet, ty jo. Jeřáp a ten. Opatrně, ať oni a nezavadíme, ale není problém. Nezavadíme návěsem. Zase si podřadíme o dvě dolů. A hnedka zase zpátky na 4. Už trochu větší rychlostí. 70 z kopce se nám to lehce rozjíždí. Ale to nevadím. Železné ploty. No, kamenné. Kamenné ploty tady, nevím, proč to tady mají. Jestli kvůli dobytku. Ale nevím, jestli dále pak tam končí. Takže budeme vyjíždět na dálnici. To je zajímavé. Zrovna tady dálnice, to úplně nevím, to je spíš taková, než dálnice, tak spíš rozšířená cesta se dvěma pruhy, ale že jsme tady mohli jet 90, no uvidíme. Tak, hnedka najedeme. Pěkně 90. Jdeme, nám tady uhýbá, nevím proč. Jsme tady bylo zase zúžení. Tempomat na 90. A uvidíme. Pokračujeme dále. Se na benzínku nepotřebujeme. Naše předjíždíme taktéž Volvo. Když nevím, proč se drží vlevo. Když tady správně poměr samozřejmě vpravo. Nevím, nevím. Tak tady to určitě je zase vpravo. To je sklo s betonovýma záterasama, tak to bylo určitě, aby se tam nesvalil ten kraj. Nějaké reklamy nám tam svítily. Krásné tady ty vyhlídky, škoda, že už se smívám. Skoro taky 9:45. Takže to přijedeme asi za tmy. To vyložit do té Olbie. Tak. Tady jsem to rozjel do kopeč, do zatáčky. Takže nevadí. Na 4. Ano. Takže jednoho člověka jsme, vlastně jsme nikoho ještě nepředjeli. Protože tam ten kamion, tak jsme podjeli akorát. Takže tady by si úplně počítat. A takže to už bude zase zkušovat do jednoho pruhu. Takže doleva. Před námi nějaká cisterna, veze možná nějakou naftu, něco takového. Takže opatrně, a už jsme v Olbii. To uběhlo celkem rychle. 300 km, 314 přesně mám pocit, jak nic uběhlo. Je krásně. Po nějakém mostě. Vyhneme se po pedářskému autu. Za chvilku už budeme ve svém cíli. Už to dodáme za chvíli. Nevím, do jaké firmy to vezeme. Tak to nám navigace přesně určí. Nebo ta nás navede. Nic nevyjíždí. Můžeme vjet na kruháč. Tady pěkně doprava. Zase Olbia. Směr, i když jsme v Olbii, tak nevím, jestli to je směr Olbia jako centrum. Je to možné. Proč stojíš? Nic tam nejelo. Ani teď tam nic nejede. Tak nevím. Tady to je pořád, že mají přednosti, co jsou na kruhovém objezdu, ale třeba v tom Turecku
nebo v Rusku, tak tam to je, že dávají přednost naopak ti, co jsou na kruhém objezdu a ti, co na něj najíždí, tak mají automaticky přednost. Semafory jsou na... Semafory neblíkají, závady byly nahoře, takže vlak naštěstí nejel. Nemuseli jsme čekat, že rovně. Tady už to někde bude, ano, doleva. Natočíme, no, stihli jsme to tak tak. Jsem tam tu cestu moc neskřížil. Tady už to je doleva, že nemusíme čekat ani na semafory, když tam blikla zelená, ale to už nám je jedno, my už jsme na místě určení. Jen se podívám, kde to je. A je to tamhle vzadu. Zatím. I za touto budovou. Cargo Truss, firma. Tak tady za touto budovou tak zaparkujeme náš návěs. To tady můžou vyložit, i když nevím, proč zrovna tady, když by to chtěli vykládat a přejeli jsme to, není tam zelená, takže trošičku couvneme, tak zabrzdíme, ruční brzda, vypne motor, zasneme světla a já se loučím s vámi, děkuji, že jste dokoukali toto video až sem, budu rád za odběr, like a i za váš zpětnou vazbu s vaším. Takže určitě se nebojte napsat do komentáře, kdybyste chtěli, abych natočil další díl z Eurotracku nebo z nějaké jiné hry, tak určitě dejte vědět a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!